Vítejte zpět, přátelé, u hry Dark Souls. Já jsem Pišťuch, vítejte u 44. dílu. Dostali jsme se sem až na dno, velkou dutinou, až na dno Popelavého jezera. Koukejte, je to tady parádní. Sedli jsme si tady k bonfireu a půjdeme se tady v tomhle díle se půjdeme porozhlídnout. Co tady vůbec všude máme. Tak, v první řadě já si na sebe koukám, vemu asi úplně nějaký jiný zbroj. Tak, tohle jsme měli proti prokletí. Dáme si prsten asi, ať máme pěkně výdrž. Tady si můžu vyhodit. Tohle nebudu potřebovat. Koukám, že máme nadanou pyromanci, jo. Což bych si možná mohl zkusit. Ještě tady si přehodíme. Mám dva sloty. Naladíme si nějakou magii. Duševní oštěpy ještě neumím, potřebuju 36 inteligence, to je docela dost. Velký těžký duševní šíp, tak to bych si mohl vzít. A ještě tenhle stav, těch máme 16. Tak. A tady místo luku si naladíme. Dáme si tady čarodějův katalyzátor, jaký je rozdíl mezi tímhletím a tímhletím slonovinovým katalyzátorem. No. Tak asi si vemu tenhle ten. Oh, nice. Tak. A jestli si vzpomínáte, tak v minulém díle vlastně tady na druhé straně je ta hydra. Tamhle. Tak, teďka potřebujeme tady proběhnout kolem ní. Do téhletý dutiny tohoto stromu. Tak. A tady si sebereme dračí šupinu. Hop. Trošku zasek. Tak, a zkusíme, budeme na ní útočit teďka teda na tu hydru. Tahle ta hydra je o dost silnější, počkám až vystřelí, jestli teda vystřelí. O dost silnější než ta, co jsme bojovali s ní poprvé. Jo. Počkám až zaútočí. A teď jsem nic netrefil, dobrý, tak znova. Opět nic. Jo, vydrží daleko víc, jo. Tak. A jedna hlavička dole, výborně. Tak, vykrývám se pořád štítem, jako kdyby na mě zaútočila, ale mě to zvláštní. Oh, a to je nebezpečný tady, když ještě na vás začne útočit tenhle ten. A ne. Oh. Tak to vidíte. Nesmím si ji moc natáhnout takhle doprava, no, tam jsem se moc hejbal. Nevadí, dáme ji znova. A
Já bych ji mohl zkusit tím velkým duševním šípem zabít. Takže znova proběhnu. Proběhneme tady tou dutinou. Zajímavé, že se tady vždycky na konci zaseknu. To se někdy ve hře děje, takhle se občas někdy zaseknete. Nepříjemná věc. Tak, a jo, přesně, já jsem si na sebe nágroval tamhle toho. To my nechceme, takže musím spíš doleva s ním. Tak, zkusíme na ní zaútočit. Tak do hlavy. Trefil. Trefil. Teď trefil. Vykryvat. A tohle občas udělá. Se vzdálíte. Rychle se napít. Napít, šup. Oh. Trefuj se. Vždycky jdu od ní moc daleko. Napít rychle. Tak. Tak, potřebujeme zase jít blíž, když se takhle vzdaluje. A už nemám, přehodíme zbraň, švink, dobrý, tak, další hlava pryč. Padnou do vody. Netrefil opět. Vykryváme. No. Ani jednou jsem ji netrefil, jo. Výborně, další hlava dole. Tak ještě. On je hned tady u mě, ale sákryš. A pěkně, další. Trefil. Tuším, že tato je ta jedna hlava. Tak je tady pod tím pískem, ne? Úplně. Se špatně na mě točí. Tak pojď. Netrefil. Čekáme si.
útočí. Tak teď. Zásah. A je po ní. Nice. A máme další dračí šupinu. Tak. Dáme vzadu, vidíme další předmět. Tak se pro něj dojdeme. Tuším, že je to tady vlastně tohle popelavého jezera, tady najdete hodně těch dračích šupin. Skválně se podíváme, kolik jich mám. Dračí šupina, máme jich 7. No, dračí šupiny vlastně s těma se používají na vylepšení právě třeba konkrétně, já ho nemám, jo vlastně, já jsem ho tam vlastně vyšmelil. To se používá na vylepšení těch dračích mečů, že jo. Tak, tady je další dračí šupina, kterou jsme si zebrali. Doporučuji zabít si tu hydru, než vlastně sem vůbec pro tenhle ten předmět půjdete. A asi teda jako podle všeho možná by bylo lepší, teď si půjdu asi k bonfire sednout. Aby se mi obnovily vlastně ty velký těžký duševní šipy, že se mi tady všechny vyplejtval. Tak. Víme, paráda. No a jdeme se mrknout dál. Po tom, co jsme zabili hydru. Vidíte, je to tady opravdu nice. To se zase googlete. Tak, tyhle ty mušle vlastně, co tady chodí, já se ještě podívám, jestli bych si třeba bych používal tu magii, takže bych si vzal prsten, jo, co posiluje magii, zkusíme jí, co bude, kolik bude dostávat těma velkýma těžkýma duševníma šípama, teď je jakoby zádama ke mně, že jo, a hle. Hop, to je první její útok takovej. A ještě jsem jí dodělal. Výborně, zabili jsme jí. Tak, z nich padají, dá se to z nich farmit. Z nich padají, z těch padají tyhle ty jiskřivý titanity, jo. A nebo pak z nich ještě taky padá, tuším, předmět, který se jmenuje tady ten kámen očištění. Což vlastně ten umí zlomit to prokletí, když vás někde proklejou. Je dobrý mít. Tak. Tamhle ten předmět, co je vzadu, tak to je další dračí šupina, tuším. Je opatrně. Tak. Máme jí, sebrali jsme si jí. Tady si zabijeme další. Tak,
dalšímu šličku. A vidíte, i skřivý titanit nám z ní vypadl. Výborně. Tak. Tuším, potřebuji skřivý titanity, možná vlastně, kolik mám ten štít, co mám u sebe. No, tak jasně, přesně, tak ten potřebujeme na vylepšení toho štítu. Dáme se takhle dále. Tak a teď se dá jít vlastně tady dolů, se dá spadnout. A můžete vejít sem dovnitř do toho stromu tohleto dutinu. Hele, vidíte, tady jsou hned ty žáby. Který vlastně foukají ten takovej ten práh, kterým vlastně Hubák. Pryč od hubáka. Tak, zabili jsme hubáka. Krásně. Nádhera. Tak, dostali jsme se takhle sem dovnitř. Teďka vidíte tamhle ten předmět, že budete si asi říkat, jak se tam pro něj sakryž dostaneme. Tak to já vám hned ukážu. Tady vyjdeme takhle ven. A tady mě zradila kamera, na to si dávejte pozor, to se občas děje. Zrovna konkrétně tady v tom místě. Nevadí, no. Co když si sundám ten postroj, budu běhat rychleji pak. No, nevypadá to asi moc, ne. Tak tam jsem teda úplně nešťastnou náhodou spadnul. Nevadí. Proběhneme to. Já nebudu bojovat s těma mušlákama tady, s těma mušlema chodícíma, že to proběhnu takhle kolem. Už se jim vlastně skoro vyhnu, tady jsem vám chtěl ukázat, vidíte tady tu lepku. Lepka. No a de facto já vlastně nemusím chodit tou jeskyní. Že vlastně tam ani jakoby nic není, že jo. My se chceme si ukázat, jak se dostaneme pro ten předmět. Tak, tady si musím dávat pozor na tu kameru. Tady přesně teďka v tenhle moment tady, jak vejdu mezi tyhle ty, jo, vidíte to, najednou se mi takhle hejbla úplně sama od sebe, jo, a zase, jo, úplně sama od sebe. Tak, tady je vlastně to místo, kde jsem spadnul, že jo, tamhle, tady někde. A já bych chtěl ty duše, ale... O, tady jsou. Nechci spadnout. Tak, vylezeme zase ven. Jdeme pryč od těch žabáků. A tak, tady je jedno místo, přesně v tomhleto místě. Tady musíte, jakoby... opatrně spadnou takhle dolů. Aha, tam jak se snažila za mnou vylézt ven, tak se vlastně zabila. Ještě zase takhle to, když se vám stane, že se někde zaseknete, tak občas jako pomůže se vrátit. No tady jsem se zase seknul, nebo rolnou, když to jde. A někdy, jak se říká, jako víte, jakoby baby steps, takhle, že děláte jenom jakoby po trošičku. Tak. A krásně jsme se tady dostali pro tenhle ten předmět.
Což je zázrak, je velká magická bariéra. Koukneme se na to. Velká magická bariéra. Kde tě máme? Nemáme? Jo, tady. Aha, jasný. Velká magická bariéra. Zázrak biskupa Havla Skály. Pokrytí těla mocným pláštěm ochranné magie. Takže samozřejmě, kdo chcete, můžete si vyzkoušet, hele, houbák. Kašlem na houbáka, jdeme ven, budeme se s ním tady pádat a běžíme dál. Tak, tady vlastně se už jinam nedá jít. Tak, tady tahlecta je výhoda, ta nemůže ven z té jámy, jo, nemá šanci. Bohužel, je tam uvězněná. Nic nám nedala, holka. Nevá. Tak, dáme se tady po té cestičce. On vlastně v momentě, kdybyste tu hydru nezabili a šli byste sem dozadu, tak vlastně ona by přeskočila, ona umí tady přeskakovat z jedné strany na druhou, ona by přeskočila sem a normálně by vás sem jakoby pronásledovala. Samozřejmě, když víte jak, tak se to dá projít i bez toho, aniž byste jí museli zabíjet, ale vzhledem k tomu, že potřebujete třeba nebo chcete ty dračí šupiny, že jo, tak je dobrý si ji zabít. A samozřejmě, viděli jste, umřel jsem a už se tady znova neobjeví. Tak, nejkrásnější místo, moc se mi to tady líbí, krásně udělaný. Tak. A tohle je kamenej dráp, přátelé, na konci cesty. Welcome, vítej. No, a my si tady sedneme hezky v ohništi. A tady můžete udělat pár věcí, a když to teda jsem, tak vlastně můžete se tady pomodlit a vlastně pomodlit se u věčných draků a přijmout vlastně úmluvu dračí. Vstoupíme do úmluvy. Tak. Díky čemu získáte kámen s dračí hlavou a dračí oko. Tak, co to je za předměty? Koukneme se na ně. Najdeme si dračí oko, měli bychom ho mít tady. Tak, přesně. Napadnout svět vlastníka dračí šupiny. Jo, to je předmět, který je učený k online hře. Najdi hráče, který má dračí šupinu a napadni jeho svět, abys mu ji uzmul. To znamená, když vlastně jakoby tady je nějaký omezený počet těch dračích šupin, tak normálně si dáte, jo, takhle si dáte to dračí oko, dáte si ho na hotbar, tady zrovna nemůžu udělat, ale tady ho nemůžu zrovna použít, teda v tomhle místě, ale kde ho můžete použít, tak vlastně ho použijete podobně, jako používáte, jako se používají ty mastky, jo, jakoby pro to označení. No a je to vlastně takový jakoby způsob, jakoby, jak se říká, takzvaný invade, jakoby toho napadnutí. Tak. A další předmět, to, co jsme dostali, tak je ten kámen s dračí hlavou. Získáš hlavu draka a vydáš dračí dech. Tohle kdybych použil, tak se mi změní hlava prostě dračí a můžete plivat oheň. A
v momentě, kdy tady přinesete oběť, a já se podívám schválně, kolik mám. Mám 9 dračích šupin. Tuším, že by se mi potřeboval asi 10, tak pak ještě tady vlastně, když si sednete, že jo, tady dáte nabídnout dračí šupinu, tak pak tuším dostanete ještě jeden předmět, vlastně díky kterému se změníte úplně celý, že budete celý drak. Což je jako docela super, ale to hodně práce. Potřebovali jsme asi ještě jednu dračí šupinu, kterou teď nevím, kde bychom ji hledali. Tak. Přátelé, to je jedna taková věc, taky málo kdo ví, nebo ty, co hrajou Dark Souls, tak to ví samozřejmě. Sekání ocasů, drakům a jiným potvorám, tak potom z nich padají různý meče a tak dále. V našem případě nám padnul dračí meč, koukejte se, přátelé. Já na něj nemám sice statistiky, vidíte, že sotva jdu, jo, sotva ho nesu, ani obouručně. Ale tohleto je ten legendary dračí meč, pokusím se ho ukázat nějak blíž, už asi ne. Tak, to je on. Super, ale s tím my teďka hrát nemůžeme, protože potřebujeme mít 50 do síly. No. Nevadí, dáme si zpět sudlici, černýho rytíře. A to jsme si vlastně prošli Popelavý jezero, takže se můžu vrátit, protože už máme vlastně, můžeme se přemysťovat. A ještě vlastně jsem chtěl jednu věc vám ukázat. Kouknu se, kolik mám duší, mám jenom 4 duše. Jo. Tak jestli si vzpomínáte, jak jsme vlastně si ukazovali v tom minulém díle, vlastně, kde si vlastně tady dole v tom zhouboměstě jsem vám tam ukázal, vlastně se tam objeví ten pyromancér, u kterého si můžete koupit ty skvělé věci. Tak. Se přemístím, tady komnata princezny nechceme, tady k dceři chaosu se chceme podívat. Tak ona tam prodávala takovou tu ohnivá bouře, se to jmenovalo vlastně ta pyromancie. Tak když tady si promluvíte, přijmete tu úmluvu, nemůžeme posílit, přijmete úmluvu a potom jí dáte, tuším, asi 10 nebo 15 duší, teď si nejsem úplně přesně jistý. Obětujete je teda duší, obětujete jí lidskosti, jo. Tak vlastně dostanete obdobnou verzi té ohnivý bouře, kterou já teďka nemám, kterou jsem si nekoupil. A je to ale vlastně verze týhletý jakoby chaos, je to prostě ohnivá bouře chaosu. Jo, dostanete ji tady od tohohle z toho, díky té úmluvě dostanete ji tady od tohohle toho NPCčka. Tak, to bychom si mohli ukázat, ale to by jsem potřeboval mít nafarmený ty duše a byla by to hodně práce a nicméně my se vydáme, koukneme se ještě, tady se přemístím rychle do svatyně ohňospoje. Do ohňospojky. Tak. No, zkus se tady nějak všude zasekávám, bude to chtít trošku se rozběhat. A i tuším, že stačí normálně skočit dolů, vůbec mě nemusíte mluvit. Já dám skipnu tu animaci. Tak, tady máme oltář, ohňospoje, já se k němu sednu. Tak, nabídnout duše nádoby Lorda. Jo. Ještě.
Žádné dušelordů nabídnutí. Aha, nevadí. Tak, tuším, že asi čtyřikrát potřebujeme vlastně jí takhle jakoby rozkydlit. Tak. A přemístíme se do Anor Londo, odkud budeme pokračovat dalším dílem. Přátelé, mějte se zatím báječně a ahoj.